Maru, já si přesně pamatuju den, kdy jsem nasedla do tvojí zelený Felicie a nemohla jsem pochopit, proč se tak neustále směješ. Musela jsem se ti dokonce zeptat, jestli jsi něco nedal, protože jsi měl na obličeji prostě neustále ten obrovský úsměv. Měl jsi a stále máš takový jiskry v očích. Jde z tebe to dobro, o kterým furt mluvím, že je to vzácný a těžko se v lidech hledá. Ale z tebe září tak silně, že občas nechápu, jak je tvůj optimismus možný. A taky nechápu, že umíš tak skvěle naslouchat. A všechno si pamatuješ. Každou malou drobnost, kterou ti řeknu, máš v paměti. Podporuješ mě a každý den dokazuješ, že ti na mě a na nás záleží. A ta nejlepší část, pro kterou tě miluju, je, že mě umíš rozesmát. Směj se mi, když se rozvřím a donutíš mě tak zapomenout na to, proč jsem se vůbec naštvala. Fotíš se mnou ty přiblblý fotky na Instagram, protože víš, že je to pro mě důležitý. A když zavolám, že nemůžu nastartovat auto, neptaj se a už mi jedeš na pomoc. Já s tím lomcuju půl hodiny a ty s klidnou hlavou jen otočíš správně klíčem. Já, Marek, beru si tebe, Kateřino, za svoji manželku a slibuju ti, že tě budu milovat vždy i v těch nejtěžších chvílích našeho společného života, kterých doufám bude mnoho. Až jednou odejdou z domu děti, které doufám budeme mít, dvě, tak si zase zůstaneme spolu jen my dva. Proto si musíme celou dobu jeden druhého vážit, aby ten náš společný život stál každý den za to. Miluju tě, Mara. Dnes už jsi dospělá žena, která se rozhodla vydat na novou životní etapu s manželem a já bych vám chtěla popřát, že ať vás na vaší cestě životem potká cokoliv, postavte se k tomu vždy čelem a dál se postavujte na své cestě vpřed. S lehkostí, radostí, ve zdraví i v pokoře, v lásce a pochopení, ideálně ruku v ruce a tak akorát vedle sebe.